Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme Would You Rather, neboli Kdo by spíš, což je úžasná a originální série. A jako svoji výpomoc jsem si přizval mýho bráchu Petra. Ahoj. Ahoj. Tak jdem na ty otázky, ne? Co? Jo, a dělejte klipy z těchto videí. Co děláme? Dávejte to kam? Dávejte to chceme na YouTube být... Shorts, jupí. Našim cílem trošku. Chceme, aby ústřižky z těch našich videí byly úplně všude, aby putovaly. Takže jestli tady uvidíte nějaký super moment, tak ho klipněte a my vám na to dáme srdíčku a nějaký komentář. Díky. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže si vybírám, tak začni. Radši bez vlasů nebo bez vousů? Bez vlasů. Radši budu asi vypadat jako pokáč, než jako Linus Tech Tips. Jsi v místnosti plný lidí. Radši bys si uprdnul na hlas s tím, že se ti všichni vysmíjou? Nebo se začneš brutálně chlámat v moment, kdy si prdne někdo cizí? Brutálně chlámat, kámo, to je to jasný, ne? Jsi v čekárně u doktora, někdo se tam brutálně zesere. Ty chcípneš, ale jako léneš si na zem a prostě umřeš. Jo. 100% úspěšný dream job nebo dream vztah? Tak to je brutálně těžký, protože jako jestli to je dream vztah, těžký, tak ti to vydrží na celý život, ale jestli je to zase dream job, hele, asi to bude korny a cheesy, ale asi ten vztah, kámo. Měl bys radši bradavku o velikosti prstů, nebo prsty o velikosti bradavky? Jakýho prstu? Kazováček. Takže takovouhle. Takže bys měl takovouhle bradavku. Prostě. Jo, takže bys měl takovouhle bradavku, takhle by ti tady plandala. A nebo bys měl fakt jako prstičky. No kámo, velký cecky, no, protože ty malinkatý prstičky tě nikdo neopraví. Snědl bys radši živou rybu nebo živou myš? Asi bych ty živý ryby ukouzl, kámo. Já jsem choval myši, já nemůžu užírat. Já se taky, kámo, myslím, že to je fakt jako nechutný. No, radši bys měl sračku na vlastní svatbě u... Radši bys měl sračku na vlastní svatbě u oltáře nebo někdy během svatební noci? Asi během svatební noci. Že jo. Já si myslím, že svatební noci stejně nejvíc overrated věc. Pokud nejsi křesťan. Poslal bys péro radši mámě nebo majitelce tvýho bytu? Já tady poslední kruži. No asi mámě. Prostě bych řekl sorry. Cizímu člověku. To prostě nemůžu. Kámo, za prvý by tě zavřel, z druhý bys neměl byt. Dám něco lehčího na rozptýlení. Radši by ses urval nehet vidličkou, anebo by si s párátkem zaseklým pod nehtem na noze kopl do zdi. Kámo, nehet vidličkou, určitě. Nohy jsou brutální. Kámo, jako že tam máš to párátko a kopneš a prostě ti to zajede takhle po ten... Ne. Chtěl bys být nejošklivější na světě nebo nejspravedlivější na světě? No, asi nejošklivější, protože to aspoň ty lidi mají takovou tu lítost a baví se s tebou jako... No, jsi hodnej kluk, ale když smrdíš... Tak s tebou prostě nejde bejt. Radši by ses vyspal se sourozencem tvojí přítelkyně, nebo se sourozencem tvýho nejlepšího kámoše. Sourozencem nejlepšího kámoše. No, lepší, než kdyby ses třeba vyspal se sourozencem tvýho sourozence. Řekl bys při sexu radši omylem jméno bejvalky, nebo nejlepší kamarádky tvý přítelkyně, lomeno sestry tvojí přítelkyně. Asi tu bejvalku a prostě schytám největší hejt, ale už je to něco... A je to jako sorry, jako, síla zvyku. Kámo, jako je to něco, co prostě řekneš, tyhle, mě to sliplo. Jako a doufáš, že prostě nebudeš spát následující jako dva měsíce věc, na gauči. Jako prostě stala, tak asi se to... A prostě záleží jako v jaký části nebo fázi toho vztahu seš, ale když to řekneš o někom prezent, jako je f***ing sestra, kterou vídáš jako na rodinných večeřích, to mi přijde asi horší. Radši bys, aby se pokaždý, když mrkneš, ozval ding zvuk, nebo aby pokaždý, když uděláš pistolky, ozval takový ten cartoon výstřel efekt. No, rozhodně piu piu, rozhodně piu piu, kámo. To já bych možná dingnul. Ne, určitě ne. Jako fakt řekneš... A to je pokaždý, když mrkneš? Dejme tomu, že to je takový ten purpose blink. Je ticho ve třídě, ty řekneš nějakou totální sračku a pak uděláš jenom. No jo, kámo, od zase můžeš bejt. Radši bys přestal chcát nebo srát. To je bonus. To je bonus. Já nevím. Kámo, no. Jsi srát, ne? To srdce hodí, víš co? Jako, že bys chtěl nám vždycky přestat srát. No, jako kdyby to nemělo žádný konsekvenci, tak je to vlastně, jakoby ušetříš si hodně času, že? No, v mém případě určitě. Radši bys si sednul na péro a jedl dort, anebo bys si sednul na dort a jedl to péro? Asi sednul na dortka. Asi je to menší trauma. A navíc si u toho můžeš dát dort. Ne, počkej, ne. Přistihl bys radši rodiče u sexu, nebo být přistižený rodičema při sexu? Ty jsi řekl, že to máš úplný brutality a tohle jsou přesně ty otázky, které když si dáš, že funny, what do you write the questions? Ne, to bylo něco na to, tak já vyberu něco jiného, kámo. Ne, tak já ti odpovím, hele, no, mám rozvedený rodiče. O to divnější mi to bylo. Byl bys radši toaleťák nebo kondom? Tak to je debilní otázka. Asi ten kondom, protože
občas prostě to třeba může být i fajn, ale ten toaleťák mi přijde, že má docela na hovno život. Radši bys byl nezletilej ilegální, já to můžu říct. Radši bys byl nezletilej ilegální imigrant řídící zmrzlinářský auto, který srazil týpka, co si žongluje s tenisovými mamičkami na jednokolce. Nebo bys byl týpek, který si žongluje s tenisovými mamičkami na jednokolce, který ho přejel nezletilej ilegální imigrant ve zmrzlinářském autě. Kámo, jde o to, jak moc by mě přejel. Asi nemusíš odpovídat, kámo, to je prostě, to byl bonus. Radši bys ses nechal poblít dítětem nebo poblil dítě. Dítě mě už pobylo, kámo, několikrát, ale jako já jsem dítě ještě nepobylo, asi nechci, kámo. Raději bys zhlédl 10 videí Bouchala v řadě bez možnosti vypnutí, nebo strávil 3 hodiny na streamu Shopaholic Adel bez možnosti vypnutí. Kolik by bylo těch videí Bouchala? 10. A nebo 3 hodiny u Shopaholic Adel na streamu. S tím, že by to nebylo tak intenzivní, ale prostě musel bys to poslouchat, všechno, co říká, kámo. Všechno, každý jediný slovo, každou jedinou odpověď na zprávu. Asi tu Adel, kámo, čistě protože by mě z toho tak nebolela hlava, protože tak neřve. No, já souhlasím. Radši bys šel na návštěvě na hajzl, který se vždycky ucpává. Nebo šel na hajzl do křoví za tím, za barákem. Záleží, jak by bylo velký to křoví, kámo. Ale už jsem pár hajzlů ucpal. Tak... Kdybys měl 2 nádobí, měl bys je radši vedle sebe nebo pod sebou? Nádobí, jakýkoliv. Kdybys měl 2 péra, měl bys je radši vedle sebe nebo pod sebou? Péro je nádobí. Jo, nádobíčko. To je přece úplně jasný. Nad sebou. No jasně. Měl bys radši 2-sekundový nejlepší sex na světě, nebo 2-hodinový OK sex? Však 2-sekundový, jako to je dobrý, ne? To stačí, vole. Proč nemít ten 2-sekundový nejlepší sex prostě třeba 3x týdně, kámo? Protože se s tebou rozejde partnerka. Radši bys dostal 100 pokaždý, když řekneš kompliment někomu cizímu, nebo litra pokaždý, kdy někoho šíleně urazíš. Prostě jdeš na ulici a řekneš někomu, dneska vypadáš jako k***t a dostaneš litra, anebo řekneš někomu, dneska ti to sluší a dostaneš kiločko. Komplimenty. Že jo, viď? Protože s tím půjdeš dál a 10 lidí komplimentno můžeš chodit říkat hezká blůze. Ale když budeš hejtit, tak ti akorát někdo rozbije hubu. To by byl taky dočasný job, no. Taková brigáda. Radši bys čůral navždy pusou, nebo si nechal od nejlepšího kámoše do té pusy načůrat? Jako při těchto otázkách vždycky volíš to jedno, co musíš přežít, spíš než si natrvalo skurvit život. Proč nechcát pusou, kámo? Jsi normální. Radši bys byl donucený pokaždý říct slečinko, pokaždý, když mluvíš se ženou, nebo zakřičet jsem ateista, pokaždý, když někdo řekne puch ti ženej. Jsem ateista, to děláme i teďku. Nechal bys si radši zaživa vytrhnout moudráky, nebo sešít prdel? Kamo, ty moudráci mě asi čekají, vole. Zaživa, ale. Na prdel mi nikdo hrabat nebude, ty vole, prostě. Radši chcípnu, kamo. Radši by ses automaticky posral kdykoliv, kdybys byl vzrušený, nebo bys musel udělat 508 kotrmelců v moment, kdy se tě někdo zeptá na jméno. Bez udání důvodu. Dobrý den, vy jste? Petr. A dovál bys jich 508 a pak bys přišel a řekl bys. Jo. Jo, to jsem já. Kotrmelce, kámo, to je dobrý. Byl bys radši extrémně vtipnej, ale úplně blbej, nebo extrémně chytrý, ale extrémně nudný. Jsem youtuber a bavím lidi už od roku 2016, aktivně. Raději bys do konce života směl používat jenom jeden záchod, anebo by si musel pokaždý, když se jdeš vysrat, použít nějaký jiný. Jeden. Nesměl by se zvracet. Prostě. Jeden. Jeden. OK. Takže dovolená je pro tebe no go. Abych si vozil toj. To je geniální. Ztratil bys radši možnost lhát, nebo bys ztratil možnost prohlédnout lež? Jsem blbý jak punč to, kámo, já do těch lží většinu nevidím. Ale jako lhát, nemít možnost lhát je docela blbý, ne? Tahle spolupráce, tahle firma, tahle čka je super. Tahle hra je bombastická. Raději bys byl brutálně vzrušený pokaždý, když byl v blízkosti postiženého člověka. Nebo bys zakřičel N-word. Pokaždý, kdybys byl v blízkosti někoho tmavší pleti. Postižený lidi, kámo. Tady prostě není správná odpověď, to je strašný. Ale... Mějte se hezky. Čau. Thank you.